Když jsem na webu viděl, jak ostatní podporují iniciativu Vyměníte politiky, tak jsem si uvědomil, že s nima naprosto souhlasím a že možná mám stejnou možnost oslovit někoho z vás. Tak poslouchejte. Hele, pokaždý, když se s někým bavím o politice, tak se hrozně naštvu a dojdu k závěru, že vlastně nikdo není spokojený a že všechny ta politika štve. Možná tak, jako štvala mý rodiče, když se mnou byli v roce 1989 na Václaváku, když byla ta saturnová revoluce. No jo, jenže tehdy se prostě na Václavák muselo jít. Jenže dneska máme svobodný doby. Dneska přece stačí k volbám a ty politiky prostě vyměnit. Nebo se pletu. To je asi tak všechno, co jsem vám chtěl říct. Vyměňte politiky. CZ. Tohle video nám poslal Matouš Ruml, aby podpořil naši iniciativu. Budeme rádi, když se zapojíte i vy a natočíte svoje video. Není to složité, stačí se přihlásit na YouTube a tam potom můžete natočit své video pomocí vlastní webové kamery na vašem notebooku nebo počítači. Až budete mít video publikované, tak nám pošlete váš link a my potom ty nejlepší videa pustíme na našem YouTube kanálu Vyměňte politiky.cz. Díky a budeme se těšit. Naschle.